Takže ahoj lidi, tady je Izolepa 2 alias SG Vagon a vítám vás u dalšího partu Let's Play na Minecraft u Nyanket kočky jako obvykle. A dneska teda jsem vám slíbil, že konečně budeme stavět ty baráčky, takže asi začneme základy a potom dáme střih, na tu tam ještě nějaký dřevo, protože mám zatím jenom dubový a břízový prkna, jo, a dubový prkna. A takže se potom ještě vrnu na stromy, ale to už udělám v offscreenu, když tak udělám střih v tomto díle. Takže jdeme na to. Takže tady je teda Nyanket kočka. A možná, že to tady bude chtít ještě taky trochu srovnat, tady ten terén. Jinak tady možná nechám tu farmu na ty břízy. A ještě mi všechny nevyrostly, takže chvilku počkám. A začneme teda s výstavbou té vesnice. Já právě přesně nevím, jak ty baráčky budou vypadat a kde to hlavně postavím. Ale začal bych asi rezidencí, kterou asi postavíme tamhle vzadu, jestli si pamatujete na můj jeden svět, který jsem kdysi stavil, byla to taky Nyanket vesnice, tak jsem vlastně tady měl nějakou velkou rezidenci a takhle se táhla vesnice z baráčky. Bylo to docela pěkné, můžete si stáhnout na fórum Manhattanu, neboli na www.manhattan.info/forum. Tak. Máme ovečku. Mně prosím, dej se bude teďka stavit. Bude se tady hodně šrotovat terén a kdo ví, co ještě. Takže tady někde uděláme tu rezidenci, akorát nevím přesně z kterých kamenů a jak udělám dveře. To fakt ještě nevím. A tak asi teda začneme takhle. Nějak by to vedlo z mýho baráčku jakoby sem. Takže někde tady budou dvojdveře. Tak. Já jenom nevím, jestli máte rádi stavění v Let's Play nebo ne, takže uvidím, jak na tom budou vaše komentáře nebo lajky a nebo dislajky. Pokud budou dislajky, tak budu stavět teda v offscreenu a v Let's Play budu pouze chodit do podzemí a zabíjet obludy, aby byla trochu nějaká akce. Akorát nevím, jak ta rezidence bude velká. Mám přece jenom 3 staky cobblestoneů. A ještě ani nevím, kde budou přesně dveře, ale co vím, že se musím najíst, protože mi opravdu dochází hlad na Hunger Baru. Mám plno. Už mám taky level 10, takže až budu mít nějaký obsidian a nebo něco takového, tak si udělám enchanting table a budu si konečně taky enchantovat zbraně. Tak, jinak tady uděláme teda ty menší takový základy baráků, nebo spíše rezidence, jakoby hlavního domu této vesnice. Uděláme si teda crafting table. Tak a dáme si ho zatím takhle semka, protože si chci udělat dveře, dvoje dveře. A slyším tady furt někde zombíky, nevím kde jsou, asi jsou někde pode mnou v nějaký jeskyni. Ale já jsem tady chtěl vyhodit. Máme dvě dveře, jenom jedny, jo. Já myslel, že jsem udělal dvoje, tak. Takže uděláme ještě ty druhé dveře. Tak. A jdeme pokračovat s výstavbou rezidence. Akorát já jsem udělal blbě, že jo. Já jsem tady měl dát nejdřív nějakou podlahu. Takže to uděláme takhle. Tady bude nějaká cesta, ještě nevím, z čeho budu dělat právě cesty. Takže si to nechám takhle rozpracovaný. Podlaha bude asi z břízových prken, protože ty se mi opravdu líbí. Nejsou nějak zvlášť v tomto texture packu hnusný. Takže to uděláme takto. Semkráme jedny dveře, druhý dveře tak. A teďka hlavně musím přemýšlet, jak to udělám. Možná bude dvoupatrová, takže udělám si ještě schody, ale ty bych možná udělal až nakonec. To se ještě uvidí. A nebo ne, udělám aspoň se takhle dopředu. 8 schodů bude stačit, protože je to jenom přece jenom do druhého patra. A schody budou takhle tady po kraji. Já to dělám vlastně podobně, jako jsem to dělal právě v tom světě, když jsem hrál s cheatama. Takže to bude nějak tak, akorát, že to v trošku menším měřítku tohleto, protože přece jenom, jak nemám ty cheaty, tak si nemůžu načítovat materiál. Takže to budu stavit trošku skromněji, ale určitě časem to budu vylepšovat, až budu mít více materiálu. Teď nevím, kolik schodů dáme do druhého patra. Ale určitě tady někde budou takhle okna. Tak. Akorát ještě nevím, jak velký, aby mi to nějak vyšlo. A slyšíte ty zvuky? Prostě někde tady poblíž je Stronghold.
protože to by to jinak nedělalo takovýhle podivný zvuky. Tak, zatím to uděláme takhle. Tady myslím, že ani okno být nemusí, protože tady je stejně Nyanket kočka, takže to můžeme takhle zastavět. Tak, akorát tady bude jedno velký okno. A uděláme to stejně jako na této straně. Přepak tady zase... Na kolik je to? Na 3, tady je to na 2. To nevychází. To by vypadalo hodně, hodně blbě, takže... Mám u sebe krompáčik, nemám krompáčik, takže se ho vyrobíme. Stačí zatím kamenej, protože jdu jenom na cobblestone, takže takhle. A skopeme tady tu zíťku a prodloužíme ji o jednu. Ale tady mám krompáč, tak. A prodloužíme ji teda o jednu, aby nám vyšly v okna. Tak. Tady vlastně je jedno trojitý, tady bude další trojitý, tak. Teď už to vychází, ano. Takže takhle, tady to zazdíme. Tak, už mi pomalečku dochází cobblestone, takže za chvilku bude první střih, abych mohl natutat další cobblestony. Jinak, tady chci teda taky udělat jedno okno, akorát zase nevím na kolik, zase na 3. Když ono to tady vypadá taky blbě, co, jak tady chybí teďka zvenčí, to bude vypadat jako dobře. Ale jo, nevypadá to až tak špatně. Takže, teďka, když tady udělám zíťku, tak 1, 2, 3, ne, to nevychází, takže takhle, 1, 2, 3. Takhle to musím zazdit, asi jo. Tak. Já nejsem jako moc dobrý stavěč v Minecraftu, ale budu se snažit, aby to bylo co nejvíce symetrické a vypadalo to pěkně. Tady už můžu za chvilku, no zatím to zakupu hlínou. Mám u sebe nějakou hlínu? Tady mám hlínu, tak. Abych tady furt nepadal, takže takhle. A teďka jak uděláme tuto stranu. Někde tady určitě taky budou okna, takže bych to udělal asi stejně jako tamhle na té straně, akorát, že tady budou chybět dveře, no, tak to nevadí. Takže 1, 2, 3, zíťka, 1, 2, 3, zíťka. Takhle. A tady to asi teda zazdíme. A mám plány už, co tady udělám dole. Tak. Šup, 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 šup. Ale. Tak. Tady to taky zatím zazdím, tak. Akorát nevím, z čeho teda budu dělat ty podlahy, no, tady. Jako to bude stačit, ne? Nebo možná to ještě vedu navýším. Asi jo, abych se nebouchal do hlavy, takže uděláme ještě jeden okružní jízdu. Takže takhle, takhle. Tak. Jinak vás chci ještě upozornit na to, že už na YouTube je danej ten náš part Let's Play, jak jsme hráli s kámošem u něj. Přes ten jeho mikrofon. Takže když tak podívejte, link dám do popisu videa na ten náš první part Let's Play, co jsme hráli. A mám tady poslední, ani ne stack cobblestone. Tady mi nevychází v okna, ale to nevadí. Průsvětat to bude. Takže tady dostavíme poslední schod, tak. Šup. To už byla takhle podlaha, ale nevím ještě teda z čeho. Nebo tu uděláme na dvakrát tu podlahu, že tady bude vlastně jakoby strop a potom podlaha. To by taky nebyl špatný nápad. Jinak tady udělám teda tu podlahu pravděpodobně z břízových prken. To už jsem říkal, protože tady nemám tyhle ty. Takže takhle to uděláme. 3. Bych chtěl možná lopatu, že jo? Mám lopatu u sebe? Nemám, takže si ji vyrobíme. Lopatičku akorát kamenou samozřejmě, aby nám to trošku vydrželo. A kopalo to rychlejc, takže jo, no to už je rozhodně lepší. Takže to uděláme takhle. Je to trošku menší ta rezidence, ale jak říkám, možná udělám tentokrát dvě patra, takže do vejšky, první, druhý, třetí patro. Tohle to budu brát jako přízemí. Tak, možná i sklep tady udělám nějaký na truhly. Aby to vypadalo zajímavě, co bylo to přece jenom trošku větší, tak. Šup, šup, šup. Děláme tady podlahu.
Tak. Akorát jsem si opět nezapl stopky, takže se omlouvám, kdyby tento part byl delší, ale slíbil jsem vám, že budeme stavět, takže stavíme. A jak vidím, tak začíná noc, takže se budeme muset jít domů vyspat. Koukneme se aspoň, jak to vypadá. No je to až tak špatný. Tak já tam udělám teda ten strop, podlahu a můžeme začít s dalším patrem. Tak, pak se ještě udělám tady nějakou sekerku, pokácem ty stromy. Hlavně potom ještě půjdu teda těžit. Tak, vyspíme se. Tak a budeme pokračovat ráno. Takže se opět vrháme na stavbu rezidence. FPSko se drží stále na 50, takže to je úplně nejvíc super, co může být. Myslím, že vlastně ten Fraps mám taky omezený na 50 FPS, takže proto se to drží takhle na 50. Tady jsme teda chtěli udělat nějakou tu podlahu, anebo ještě strop. Kolik mám materiálu? 46 kamení, no to je hodně málo. A 61 hlíny, takže to je hodně špatné, takže asi uděláme ten střih a jdu teda tutat, takže zatím ahoj. This is a timelapse. Tak, takže jsem zpět a pro vás to sice byla chvilka timelapsu, ale pro mě to bylo asi, nevím, něco málo přes půl hodiny dolování a kácení stromů. Takže když se podíváme do truhle, co tu všechno máme, takže tu mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, skoro 8 staků cobblestoneů a z tohohle dřeva bude taky hodně dřeva, až to všechno zpracuju. Jinak jsem našel několik ruditů a železných ingotů, ještě jsme tady myslím nějaký vypalovali, jo, ještě 36 se mi které vypálilo, což je paráda. Tak,
Udělám si teda jeden železný krumpáč, protože jsem dva vymlátil, nebo kolik, jeden železný a asi pět kamenných, takže si uděláme novej, tak. A vrhneme se opět na rezidenci. Doufám, že už mám teďka dost materiálu. A v dnešním díle dostavíme celou rezidenci, možná ještě nějaký sklo bych si mohl potom vypálit, tamhle písek, takže tam si nějaký natutám lopatkou a můžeme se vrhnout i na okna. Tak. To byl Enderman, že ano? Někde mi tu bude krást kostky, hele. Kde pak je? Tamhle. What? Vypadá docela zvláštně. Má bílou hlavu, no to je jedno. Neřešit. Tak. Tady zpracujeme teda nějaký to dřevo zatím trošek, protože si to chci dát do truhel. Pak si to budu z toho pomaličku dolovat. Ještě jednu truhlu udělám. Dvojbednu, tak. Šup. A všechno to naskládám do ní a budu si postupně brát z toho materiál. Takže můžeme zpracovat první dřevo. To ani... Budu mít plno, že jo? Mám plno, takže se tam něco odložím. Tak. Zpracujeme další. Šup, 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 šup. Další zpracujeme. Kudla toho dřeva je. Tak. Šup, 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 šup. Ještě tady mám nějaký dřevo, takže to taky zpracujeme. Tak. Šup, šup. A to už si nechám u sebe. Tak. Takže máme docela plnou truhlu dřeva, jak vidím. A teď jsme chtěli tady udělat strop a ten uděláme teda z cobblestoneu. Takže takto. Jo, tady nemůžu vlastně chodit, že jo? Tak, už jo. Takže tady uděláme takhle. Tady to vykrujíme vůči těm schodům, tak. Jdeme stavět strop teda. Tak a nahoře ještě uděláme potom podlahu. Já fakt nevím, jak dlouho nahrávám, takže ten timelapse udělám podle toho, jak budu mít tohleto dlouhé. Takže to udělám takhle. Ještě doděláme. Rychle tady takhle strop a můžeme se vrhnout na druhý patro. Tady potom dělám teda okna a v druhém patře teda nějakou tu podlahu. A nevím, taky uděláme z té břízy, nebo co to je, břízová prkna, tak. Takže vlastně jako vyjdete nahoru a já nevím, no, ještě bych teda o jedno patro musel takhle vyjít. A tady by potom byly, jsou to oni? Ne, to jsou jinak tyhle, co mám na zemi, to jsou to břízový prkna. Ale tak proč vypadají tady trošku jinak? Jsou to oni, ne? Jsou? Asi jak je to osvícený trošku jinak, tak to tady vypadá trošičku jinak. Tak, takže tady takhle uděláme podlahu. Jakoby na druhé patro. Tak. Já vím, že tady je docela pomalu, takže když tak to dostavím v offscreenu, abyste se příliš nenudili, jak tady takhle stavím. No a v příštím partu asi opět budeme pokračovat vesnici, asi v nějakým jinakým světě zkusím něco postavit, nějaký baráček, jak by to mohlo vypadat. A těch baráčků tady potom bude několik, no. To postavíme potom v let's play. Tak, v dalším partu. Tady mám ještě, já mám ty schody u sebe, já myslím, že nemám u sebe, takže super, tak, semka ještě upnem, tak. A teď to ještě musíme teda udělat cobblestonem. A pak opět okna. Jak říkám, možná to udělám ještě na další patro. Akorát je to docela velká spotřeba cobblestoneu, jak vidím. No, ale to vůbec nevadí. Takže pokračujem, tak. Bude stavba. Tak, tyka, kde jsou ty okna? Někde... tady. Počkej, já si to potom udělám jinak. Takže zatím to můžu udělat takhle, protože okna jsou až jakoby na druhý vrstvě toho cobblestoneu. Takže to rychle dostavím. Tak. Teďka doufám, že mám u sebe nějakou hlínu, abych se mohl kouknout na ty okna, jak to vypadá. Jo, 10 hlíny tady mám, takže to mi bohatě bude stačit, takže šup, skočím si sem. A vidím, tahle ta potřebuje jedno okno, tady uděláme příčku, tak. Teďka raz, dva, tři, tady příčku. Teďka raz, dva, tři. Tady příčku, že ano? Jestli se nepletu, myslím, že ne.
Ale radši to zkontroluju. Jestli semka taky hodím takhle hlínu o jedno patro níž. Skočím si tam. A ano, sedí to. Takže fajn. Tady ty okna bych už asi... Když já tady můžu dělat taky jedno okno, takže to udělám takhle. Tady žádný okna stále nejsou, protože tady je Nyan Cat kočka. Takže šup, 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 šup. Teďka, tady někde byly dveře. Jo, tady jsou dveře, ale já to okno tady přesto můžu udělat. Protože to vůbec nevadí. Tak, takže tady máme příčku, že ano? Potom to zkontroluji ještě ze zdola. Tak, pak je další příčka. Tady. A tady. A ještě tady. Jestli se nepletu, nebo ne? Mám tam dole dvojitý okna. Ne, mám tam jedno trojitý. Tak to jo. Takže tady takhle rozkopu. A jestli se nepletu, tak trojitý se dělá takhle. Ejo. Tady to všechno takhle sedí. Au. To jsem spadl z takový velký výšky, jo. Tak fajn, teďka to tady trošku osvětlíme. Kula, ten Enderman se mi tady nejlíbí, je čím dál blíž. Tady jedno, tady druhý, tady třetí. To jsou zvuky, tak. Takže tady budou teda opět okna. A můžeme to zazdít a v příštím partu asi ještě uděláme potom střechu. Nebudeme to stavit v tomto partu, to už by bylo přece jenom trošku delší, takže to ukončíme za chvilku. Jakmile to tady dostavíme. Takže ještě takhle. FPSko je zatím na 50. Opět jsem se nainstaloval nějaký antivir, protože jsem se docela bál, že bych to bez antiviru asi nevydržel. Takže nakonec jsem našel jeden fríčkovej zdarma, když to dám taky do popisku videa. Sice si ho musíte trošku nastavit, aby vám neblokoval určitý stránky, takže ty musíte potom odblokovat, ale jinak ale funguje bezvadně. Když se s ním naučíte pracovat. A hlavně vám ochrání počítač. Tak, máme další patro, tady to okno se mi tady nelíbí. Tyhle ty dvě okna, ale tak co se dá dělat, i když ono to takhle sedí, vidíte. Nevypadá to až tak špatně, takže takhle. A strop potom uděláme možná ještě jakoby na půdu, takže to je zatím všechno. Koukneme se, jestli nemáme upečený ještě nějaký okna, to jsem tady opravdu nechtěl dát, tak. Potom tady uděláme takhle cestu hlavní, jakoby. A odsaď se potom poleze do baráčku a pak to ještě musíme nějak ohraničit a dát tam vesničany a je to hotový, tak. Takže to bude zatím asi všechno, já ty okna jsem se chtěl ještě podívat, mám jich tady 15, ale to mi podle mě nebude stačit a bez tak bych tam chtěl možná tabulky oken, protože klasický okna se mi jednoduše nelíbí, takže uděláme tady tabulky oken, asi jich bude víc, ne? Tři, nevíde mi to, takže bude 32. Tak. A 32 už je docela vysoké číslo, takže by mi to snad i mohlo vyjít. Zkusíme to. Zadně to vypadá trošku, tak trošku divně, ale to se všechno ještě spraví. Tady dám takhle ještě takovýhle half bloky vlastně kolem toho, aby to vypadalo líp. A už se těším, až to bude hotově. Hotový. Tak. Šup, šup, šup. Šup, šup, šup. Začíná noc a slyším čím dál víc netopíru a endermenů. Takže se jdeme schovat do rezidence. Makej, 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 makej. Tak. Doděláme ještě vrchní patro, doufám, že mi to vyjde. Protože tady je přece jenom víc oken, tak to mi asi nevyjde, protože tady mám o jedno okno víc. Takže mi budou chybět tři skla, pravděpodobně. Takže se nepletu s mýma výpočtama. takže mi chybí dokonce čtyři, no. Takže jdeme se vyspat, možná ještě na tu tam nějaký ten písek a dám si upíct sklo. Tak makej, makej do baráku. Jo, tady by to chtěl dát ten pressure plate, že jo? Aby se mi to automaticky zavíralo ty dveře. Takhle. Hop, já. Takhle jsem to chtěl, tak. Vyspíme se ještě. A jdeme udělat stíhací jízdu na, na písek ještě. Mám tady lopatku a potřebuji fakt jenom trošku toho písku, abych si udělal další tabulky skla. Takže to jen tady trošku vykopáme, dokonce ty lopaty to asi udělám. Když má ta lopata vydrží docela dost.
se kouká, moc to neubývá, to je jenom kamená. A už bude skoro dole. Tak, a je vybitá, zničená, chudá klopata. He, tady je ten jíl, ten by se potom hodil na cihly. Tak, rychle to tady sebereme. A jdeme to rychle ještě upíct. Tady mi chybilo fakt jenom pár těch skel, takže to už nebude snad takový velký problém, tak. Tady mám ještě, aha, 8 tabulek skla, tak jsem ani nemusel chodit pro ten písek, ale to už teďka nevadí, tak. Takže rychle doběhneme do rezidence, doděláme skla a rozloučíme se do dalšího partu. Šup. Tak, máme dokonce už skla hotový, v okna, jak to nazvat, a rezidence už je tak z půlky hotová. Možná dodělám ještě fakt to třetí patro, aby to vypadalo líp, nebo respektive druhé patro, tady to je přízemí. A já se teda s váma budu loučit u dalšího partu, spíše těšit u dalšího partu, let's play na Minecraft u Nyan Cat Kočky, takže zatím ahoj.